Tak, dobré odpoledne, bratři a sestry. Na začátek bychom si mohli zaspívat společnou píseň číslo 78, Daj Bogu chvále. 78. Srdečně přivítat jménem dorostu na dnešní biblické hodině. Jsme rádi, že jste skutečně přišli, možná vás bouřka přihnala některé, kteří byli na váškách. Jsme každopádně rádi, že budeme moct společně se podívat na to, co dorost prožil na našem pobytu, takže tomu budeme zhruba polovinu času věnovat. My jsme tam byli týden, tak takový střípek zhruba poloviční času biblické hodiny, abyste věděli, co jsme tam probírali i jak tam bylo, takže to bude i slovem, i obrazem. A v druhé polovině bratr Pavel Kačmarčík bude přemýšlet o tématu, který dneska bude o prorocích. Takové u nás v našich evangelických zeměpisných šířkách se o prorocích tak často úplně nehovoří. Někdo to bere, nebo když se řekne prorok, tak možná vám na mysl vytane, že to je něco, kde někdo v historii, kdo mluvil jenom o budoucnosti, že? Ale je to i nějak jináč, v dnešní době se to chápe jináč a jsou s tím různé zase zkušenosti i v letničních církvích a ještě až za letničními tamtím směrem, až do nějakých extrémů. Takže věřím, že dneska na základě knihy Ezdrašové a Nehemiášové, na základě toho, jak se tam znovu obnovoval hradby Jeruzaléma a chrám, tak na té analogii, jak to probíhalo tam a jak fungovali proroci, tak můžeme si z toho i my dneska něco vytáhnout. Takže to bude v té druhé části. A teďka bychom se mohli pomodlit, tak prosím, abyste postali. A prosil bych o modlitbu Nelu, Tobíka a Filipa. Pane Ježíši, tak ti děkuji za dnešní den, děkuji ti za to, že jsme se tady mohli sejít.
Děkuji ti za to, že mohlo přijít tolik lidí na tu biblickou hodinu, tak tě prosím, aby jsi byl tady uprostřed nás a aby jsi spožehnal ten čas, který chceme trávit s tebou. Amen. A teď si ještě zaspíváme společnou píseň 321, Tvoje láska. Biblický text budeme číst před tím zamyšlením, aby ty myšlenky byly tak nějak pohromadě. Aktuálně bych chtěl poprosit o takové zamyšlení čtyři dorostence. My jsme měli téma o podobenství o rozsevači a tam víme, že to zrno, které rozsevač zasíval, spadlo do čtyřech různých půd. A tak já jsem poprosil Filipa, Katku, Nelu a Ondru, aby se zamysleli, jak to chápají, co jim to dalo, jestli mají nějakou třeba aplikaci pro sebe z toho. Takže já poprosím teď první dva, Filipa a Katku, a pak to přerušíme něčím hudebním. Takže já jsem si měl zamyslet nad tématem, které jsme brali v neděli. To bylo, některé zrno padlo podél cesty a se zobrie ptací. Na začátek mám pro vás takové otázky. Kdo je podle vás rozsevač, kdo nebo co je zrno a kdo je půda? Můžete odpovídat? No tak rozsevač můžeme být my, jakože my, co říkáme nějaké slovo, a zrno je Boží slovo, které rozseváme, a půda jsou všichni nevěřící kolem nás. A já osobně mám třeba problém, že když se mě někdo ze spolužáku nebo někdo z nevěřícího kolektivu zeptá na nějakou otázku o Bohu, tak já mu třeba nedokážu dobře odpovědět, tak aby to pochopil a aby prostě chápal, co mu tím chci říct. Takže on třeba se, když se mi to prostě, si říkám prostě, že se mi to povedlo, tak on se třeba nad tím zamyslí, ale pak prostě bez těch faktů dalších mu prostě si řekne, že to je blbost a jde dál tím s tou svojí cestou. Nebo třeba někdo může chodit do sboru a může vypadat, že je věřící, ale když pak třeba si jednou vsadí nebo co a zrovna vyhraje nějakou tu sportku nebo co, tak zjistí, že Boha nepotřebuje a zase si půjde s tou svojí vlastní cestou. A to je tak, že vždycky jakoby my začneme, že prostě to je ten, že kdo nechápe to Boží slovo, ale snaží se ho nějak střebat, ale pak přijdou nějaké ty zkoušky nebo něco a zase
to, tak on prostě odpadne a to je tak. A proč lidé nechápou to Boží slovo, může být z důvodu, že třeba rodiče v dětství špatně vychovali, nebo že mají špatný způsob života, že pijou nebo kouří a tak. Pak to může být v důsledku toho, že jak jsem dříve mluvil, bylo, že jsme špatně podali evangelium, nebo protože čekali úplně jinou odpověď, než jsme jim řekli. A jak, pak je otázka, jakoby, jak můžeme podat evangelium srozumitelně, tak prvně bychom se musíme zamyslet nad jakoby tím jeho životním stylem, jak on se chová, jak se chová ke druhým a tak. A pak ho musíme přesvědčit, aby jsme mu dokázali, že mluvíme pravdu a že to, co říkáme my, je dobré. A na závěr bych se vám chtěl popřát, abyste dokázali dobře podat to evangelium a správně to vysvětlit všem, kteří se nás na něco zeptají. Tak dobré odpoledne, bratři a sestry. Já bych se teda taky s váma chtěla podělit o pár myšlenek z letošního letního pobytu. A jak už bylo řečeno, tak celý týden jsme studovali podobenství o rozsevači. A v pondělí jsme přemýšleli o zrnu, které padlo na skalnatou půdu, ale než našlo nějaký zdroj živin a zapustilo kořeny, tak ho spálilo slunce. A o tomto přirovnání mluví Pán Ježíš v Matouši 13. kapitole 20. až 21. verš. Na skalnaté zemi je zase to u toho, kdo slyší slovo a hned je s radostí přijímá, ale nemá v sobě kořen a je nestálý. Jakmile kvůli slovu nastane soužení nebo pronásledování, hned odpada. Lidé ve světě jsou denně pronásledováni, jsou zabíjeni a vězněni a mezi těmi se najde také mnoho, kteří svou víru zapřou. To jsou ti, u kterých to zrno padlo na skalu. My můžeme Bohu děkovat za to, že žijeme v zemi, ve které se můžeme svobodně scházet a mít své sbory. Někteří lidé ale ze sboru odcházejí a Bůh nám dal naše sbory, naše dorosty a mládeže, abychom se tak navzájem v té naší víře podporovali, sdíleli anebo nesli jeden druhého na modlitbách. A tak pro lidi, kteří odešli z těch křesťanských kolektivů, to může také znamenat i odchod od Boha. Líbilo se mi jedno přirovnání, které zaznělo na pobytu na toto téma. A to je, že když se z ohně vytáhne jeden uhlík, tak nebude dále hořet, ale vyhasne. A tak to je přirovnání toho křesťana, který tak odešel z toho křesťanského společenství. A tak to vidím jako veliké požehnání, že tak můžeme mít svá shromaždění a nebýt pronásledování za to, v koho věříme. A takový pravý opak toho zrna, které padlo na skalu, je příběh ze Skutků 16. kapitoly, který také tak zazněl na pobytě. A je to příběh Pavla a Silase, kteří jsou pro nás velkým příkladem, protože byli vlastně zbytí holemi, byli vězněni, ale přesto všechno v tom vězení chválili Boha a dokonce díky nim uvěřil i ten žalářník, který je věznil. A oni dva tak jsou i tím příkladem lidí, kteří museli pro tu svou víru trpět. Ale v Bibli nemáme žádný důkaz toho, že by se měl mít křesťan nějak dobře, ale právě naopak. V prvním listu Petrovi 4.16 je napsáno: trpěli však jako křesťan, ať se za to nestydí, ale chválí za to jméno Boha. Nebo v Matouši 5.10: blaze pronásledovaným za spravedlnost, nebo jim patří nebeské království. A tak když přijde nějaké pronásledování, nejenom třeba někde ve světě, ale taky v nějakém nevěřícím kolektivu, kterého taky můžeme být součástí, třeba v práci nebo ve škole, tak tam taky můžeme být terčem různých úražek nebo narážek na nás. A tak nemáme se za takových okolností Pana Ježíše vzdávat, ale věřit mu, protože on má pro nás připravenou odměnu v nebi. A tak na závěr bych chtěla přečíst ještě verš Židům 13.5. Vždyť Bůh řekl: nikdy tě neopustím a nikdy se tě nezřeknu.
My můžeme mít tu jistotu, že Bůh bude pořád s námi a nikdy nás neopustí, ale je tak na nás, tak ať i my nikdy neopustíme Boha. A když přijdou nějaké těžkosti nebo nějaké pronásledování, tak aby tak to slovo, které v nás tak bylo zaseto, aby tak nepadlo na tu skálu, ale na úrodnou půdu. Tak děkuji za tím dvěma ochotným a odvážným. Nyní poprosím Vicky o dvě skladby. První to bude Kanon D-dur od autora Pachabel. Nevím, jestli znáte, sestra Kristýnka, určitě. Já znám akurát Novodur, Novodurová trubka, ale určitě to bude zajímavé. A druhá bude se zpěvem Přišel na zem. A potom poprosím dále Nelu a Ondru. Sure.
Dobré odpoledne, bratři a sestry. Chtěla bych se zamyslet nad tématem, které jsme probírali v úterý na pobytě. A téma bylo, některé zrno padlo do trní a trní je udusilo. To zrno nejdříve padlo na úrodnou půdu, kde mohlo zapustit kořeny a růst, ale pak vzrostlo trní a to jej zadusilo. A my chodíme do sboru, kde slyšíme Boží slovo, které k nám promlouvá a volá nás k životu s Panem Ježíšem, je zaseváno do našich srdcí. A je jen na nás, jestli se rozhodneme pustit Pana Ježíše do svého srdce a jeho slovo. Já to mám třeba často tak, že když přijde X-camp, dorostové pobyty a různé další křesťanské akce, tak často mě osloví spousty kazání a jsem odhodlána nepromarnit svůj život a jít za Panem Ježíšem, trávit s ním více času, více číst Bibli, více se modlit a říct svým spolužákům o něm. Ale když se vrátím domů, do školy, do běžného života, tak často své rozhodnutí neuskutečním. A obrazem toho je, že Boží slovo bylo zase to, ale lenivost, starosti, strach to slovo udusilo. A denně nás oslovuje z Bible spoustu věcí a to je to, že zrno padlo do dobré půdy, ale poté začne vyrůstat to trní, ten plevel a to je to pokušení starosti, pycha, lenivost a snaží se zadusit to, co bylo zase to do našeho srdce. A aby Boží slovo mohlo růst a přinášet ovoce, musíme se o něj starat a tak jako každá rostlina potřebuje péči, potřebuje zalévat, aby mohla růst, aby nezahynula, tak i my potřebujeme ten každodenní osobní vztah s Bohem, abychom mohli přinášet ovoce. A v Matouš 12:33 se píše, šlechtěte strom a jeho ovoce bude dobré. Nechte strom splanět a jeho ovoce bude zlé. Strom se přece pozná po ovoci. A pro mě byl tento pobyt velmi velkým požehnaním, protože i když máme mezi sebou někdy neschody, jiné názory a někdy se jí pohádáme, tak když si spolu sedneme, pomodlíme se, odpustíme si, usmíříme se a dáme všechno mezi sebou do pořádku, tak je to práce Ducha Svatého. A to jsme prožili i letos na pobytě. A v Efeským 4:26 se píše, hněvate-li se, nehřešte, skrojte svůj hněv, než slunce zapadne. Tak já vás tady chci taky moc všechny přivítat, jsme moc rádi, že jste tady s náma a že se můžeme s váma sdílet o tom, co jsme na pobytě zažili a co jsme prožili, protože je toho fakt strašně moc. A já se mám teda s váma sdílet o tom, co jsme zažili ve středu, co jsme brali ve středu a měli jsme téma některé zrno padlo na úrodnou půdu a vydalo užitek. A se slovem přijel bratr Bocek, strašně mu děkujeme, protože nás zachránil ze strašně moc takových průšvihů, co jsme na pobytě měli, nám tam popraskali kytary, úplně všechno a on nás tam zachránil, přivezl zpěvníky, tak strašně moc děkujeme. A samozřejmě přijel i se slovem a teda to, co, o čem jsme se bavili, je zapsáno v Markovi 4. kapitole, 8. až 9. verš. A jiná zrna padla do dobré země a scházela, rostla, dávala úrodu a vznášela užitek 30-násobný i 60-násobný i 100-násobný. A řekl, kdo má uši k slyšení, slyš. A pak je ten výklad k tomu kousíček dál ve 20. verši. A pak jsou ti, u nich je zase toto do dobré země. Ti slyší slovo, přijímají je a nesou úrodu 30-násobnou i 60-násobnou i 100-násobnou. Mě teda tady na tom zaujalo v tom posledním veršiku taková jedna věc. Kdo má uši k slyšení, slyš. Když se toto přečetlo, tak já jsem si strašně, se mi najednou v hlavě vybavila taková myšlenka, že když přišli Pána Ježíše zatknout, tak jeden z jeho učedníků měl sobě to asi tak moc adrenalinu a chtěl Pana Ježíše ochránit a useknul tomu jednomu sluhovi od toho vládce tam, mu usekl ucho. A co Pan Ježíš udělal, to ucho mu přidělal. A já vím, že v tom je jiný význam, ale docela jsem si uvědomil, že asi Pan Ježíš chce, abychom slyšeli, abychom měli ty uši otevřené, abychom vážně měli ty naše srdce i uši otevřené, a aby do nás mohlo být to Boží slovo zaseté. Takže to je hodně důležité, ten konec. A teda, konečně, co jsme teda probírali, pardon, že jsem se tak zasekal na tom začátku, ale máme tady konečně dobrý konec. Máme tam
udusané prostě trním, spalené slunkem, sežrané ptakama, prostě špatný konec a najednou tady přišlo to dobré pole a to, ty zrnička byly zase té do dobrého pole. A já nevím jak vy, ale vždycky, když jsem slyšel to podobenství o rozsevači, tak jsem si seděl v té svojí židli někde tam a prostě říkal jsem si, jo, to jsem já, ta dobrá půda, jo, pan Bůh do mě zasevá, úplně všechno v pohodě. Ale pak najednou sedím na tom pobytě a já úplně cítím takový ten propalující pohled pana Boha do mojeho srdce, jenom jsi si jistý, že to je to tvoje srdce, že ty jsi ta dobrá půda, do které zasevám, nebo máš v sobě nějaké ty chemikálie, nějaké ty mandelinky bramborové, prostě něco špatného v sobě, co nedává vzrůst tomu dobrému ovoci. Tak to jsem si mohl na pobytě uvědomit. A co z toho plyne, o tom jsme se taky bavili. Já sice nejsem, já nemám takový dobrý vztah k zemědělství jako zbytek mojí rodiny, ale jsem asi seznamen s tím, že farmář je rád, když může rozsát to zrno úplně všude, kde může, aby to vyrostlo, aby byla dobrá úroda. Tak si myslím, že my můžeme mít velkou radost z toho, že když máme to dobré srdce a je do nás zase to, takže můžeme rozsévat kolem nás a že chceme mluvit o Pánu Ježíši dál a dál. A můžeme být šťastní z toho, když vidíme, jak roste to zrníčko, jak roste pak ta rostlinka. A myslím si, že tady máme v kostele velké pole, že to není nějaké malé poličko na zahradce, ale že jsme opravdu velké pole. Máme strašně velkou besídku, máme dorost, mládež, C-čko, D-čko, úplně všechno. A takže tady máme hodně prostoru, kde může být rozsevano a musíme vědět, jak to pole má pracovat, protože asi tady pak nemůžou jezdit ty traktory přes to a rozsevat ty semínka a my a jenom tak prostě různě hopstám, hupsem. Musí to mít nějaký řád a musíme vědět, jak s tím polem, jak to pole obrabět, jestli se to tak dá říct. No a teda první věcí je určitě, že musíme v křesťanském společenství oslavovat Boha. On musí být tím středem pozornosti, on, jak víme z X-Campu, on musí být nadevším, ale on spojuje všechny ty věci, co se v našem křesťanském společenství nachází. A on musí být spojovníkem úplně všeho. A mě napadla taková věc, že kdyby tady přišel Karel Gott, tak asi všichni byste se tak po něm začali dívat, všichni bychom si o něm tak začali šeptat. Už někteří, když jsem řekl to jméno, tak jste se tak pousmali. Je to prostě radost slyšet jméno Karel Gott. Ale v tom našem křesťanském společenství by možná si s ním i chcete dát autogram, jo? Chcete prostě si s ním potřást rukou, říct mu, jaký je božský kaj a úplně všechno. Ale v křesťanském společenství tenhle ten Karel Gott má být Pán Bůh. A já nechci připodobňovat Karla Gotta k Pánu Bohu, jenom že vidím, že to má určitou podobnost, že my bychom měli v Pánu Bohu mít takovou to, že ho fakt chceme oslavovat, chceme, aby věděl, že jsme vděční za to všechno, co pro nás udělal a můžeme ho chválit společně vším, co nám dal. A on nám dal hodně darů, on každému z nás dal dar, někdo si říká, já jsem si taky kdysi říkal úplně, že ne, já nic prostě neumím, Pán Bůh nechce po mně určitě nic, abych dělal, ale po každému z nás dal Pán Bůh nějaký dar, po každém chce, abychom ho chválili tím, co jsme dostali. A je to různé, třeba zpívání, nebo ty různé scénky, co bývají, co třeba my máme na dorostě, různé básničky, filmy, cokoliv. A možná si někdo řekne, že třeba proč by Pán Bůh teda chtěl, aby byl tak oslavovaný. To je takový egoista prostě, že chce, abychom ho chválili, že toho nemá furt dost, že jako nemůžeme se taky soustředit chvilku na sebe. Ale Bible nám říká, že my jednou, že ten rozsevač, ten hlavní, přijde a sebere si tu svoji úrodu k sobě. A my budeme moct být jednou v jeho slavě, protože my jsme ta dobrá úroda a my pak budeme moct být s Pánem Bohem v té jeho slavě, čili z toho plyne, že ta jeho sláva je naše věčné dobro, ne tady na zemi, ale v nebi. Takže můžeme být úplně v pohodě s tím, že chválíme Pána Boha, protože víme, že on je dobrý a že jednou tam budeme s ním v nebi v té jeho slavě. A
pak jsme se taky bavili o službě druhým, že bychom měli být společenstvím, kde si neseme navzájem břemena, kde se pozbuzujeme, kde si navzájem svědčíme a máme takovou praktickou pomoc vůči sobě. A my jsme na pobytě zažili fakt, jak už Nela říkala, takové krásné požehnání, ukazání toho, že Pán Bůh vážně je tady s náma, a my jsme měli na dorostě nějaký problém na tom našem poličku, v něm byly nějaké ty mandelinky nebo nějaké to špatné, co v poli nemá být. A my jsme se pak ten jeden večer nad tím zamysleli a pak na dalších skupinkách měli jsme spojené skupinky a bavili jsme se o tom a mohli jsme vážně od Pana Boha dostat strašně moc velké požehnání z toho, že jsme vážně se nebali řešit ten problém, že jsme si to řekli navzájem, co navzájem jsme se poomlouvali, začalo to jedním člověkem a pak jsme se omluvili navzájem, si myslím, všichni. Tak jsem strašně moc vděčný za to, že Pán Bůh na tom našem dorostě je, fakt to můžeme teďka cítit, je to požehnané a strašně moc bych si přál, abychom takovým společenstvím, kde navzájem se můžeme sdílet, navzájem se můžeme podporovat, abychom takovým společenstvím byli, protože třeba potřebujeme někdy otevřít ty dveře, otevřít okna, aby tady mohli přicházet lidi zvenku, aby tady mohli přicházet ti nevěřící a aby mohlo to slovo být rozsevané, protože někdy se prostě zavíráme uvnitř v tom našem kostele a nechceme nic prostě pouštět ven, máme se tady třeba dobře, ale když jsme dlouho zavření v nějaké místnosti, tak my jsme teďka uklízeli, my jsme měli strašně velký úklid doma, tak když je dlouho prostě zavřena ta místnost, tak začnou prostě plesnivě zdi, začne to tam být hruza, začne se tam totálně bordelit všude. Fakt to byla hruza to všechno uklidit a čím díl je tam zavřeno, čím díl to neuklízíme, tím víc tam je toho nepořádku a tím víc to pak stojí práce to uklízet. Takže bych si fakt přál, abychom mohli mezi sebou navzájem si třeba zajít, omluvit se hnedka, když nás něco naštve. Já jsem fakt po pobytě zažil strašně velké nabuzení od Pana a jsem strašně vděčný za to, že jsem mohl jet na tenhle ten pobyt a že mě mohl vytáhnout prostě z té mojí lhostejnosti vůči němu a že jsem mohl zase takovou tu v srdci, to, že mu chci sloužit, že jsem to mohl zase díky němu najít. A teda třetím bodem ke společenství si myslím by mělo být taky, že tady přicházíme, abychom čerpali. Že musíme tady přicházet chválit Pána Boha, musíme tady přicházet sloužit druhým, ale taky bychom měli tady chodit kvůli tomu, že tady čerpáme. A protože my nemůžeme se rozdat úplně všechno ze sebe, my musíme taky dostávat, jak se to říká vždycky v manželství, musíte dávat, abyste mohli taky dostávat. Takže bych si přál, já jsem tady fakt strašně rád a jsem rád, že tu můžu chodit a že tady můžu dostávat to Boží slovo a že tady můžu načerpávat hlavně v dorostě a jsem teďka strašně rád za dorostence, že můžu být v tomhle společenství. A teda na závěr bych chtěl teda říct, že ten rozsevač, ten hlavní, ten první, co nám dal pak ty semínka, takže on jednou přijde a veme si tu svoji úrodu a přál bych si vážně, abychom tam jednou mohli se potkat všichni v té jeho slavě a chtěl bych přečíst na závěr s Koloským 2. kapitoly 6. až 7. verš. Žijte v Kristu Ježíši, když jste ho přijali jako Pána. V něm zapušte kořeny, na něm postavte základy. Pevně se držte víry, jak jste v ní byli vyučeni znovu a znovu vzdávejte díky. Děkuju. Takže děkuji dalším dvěma. Kéž by Pán Bůh dal, aby to, co bylo zase to, aby se časem ukázalo, že to bylo opravdu do té dobré půdy zase to a že to přinese užitek, aby se nestalo, že to ptáci zezobají, že to slunce během prvního školního roku spálí a tak dále. A děkuji taky Viktorce za pěkné skladby. Nyní zaspívá Dorost. Thank you.
zdravím se Střígů. Yeah.
Jacuzzi. To by nechtěla nalézt hadicího. Teďka bychom chtěli zaspívat další společnou píseň číslo 270, Povídala žabka žabce. Můžeme povstat a přečteme si ten text pro to hlavní dnešní přemýšlení. Opustíme Dorostový pobyt, ten už je minulostí, a dneska si přečteme z knihy Ezdráše, 5. kapitoly. Ezdráš, 5. kapitola, první dva verše. Proroci Ageus a Zachariáš, syn Idův, prorokovali Židům v Judsku a v Jeruzalémě ve jménu Boha Izraele a napomínali je. Tu se vzchopili Zerubábel, syn Šaltielův, a Ješua, syn Josadakův, a začali budovat Boží dům v Jeruzalémě. A ti boží proroci při nich stáli a posilovali je. Bude ještě jeden text. A druhý text je zapsaný v Nehemiáši, 5. kapitole, v Nehemiáši 6. kapitole, 10. až 14. verš. Když jsem vešel do domu Semajáše, syna Dalajáše, syna Mehatabalova, byl zaražen a řekl mi, pojďme se sejít v Božím domě, uvnitř chrámě, chrámové dveře musíme zavřít, chtějí tě totiž zavraždit, v noci tě přijdou zavraždit. Člověk jako já by měl utíkat. Řekl jsem na to, a copak někdo jako já může jít do svatyně a přežít? Nepůjdu tam. Poznal jsem totiž, že ho neposlal Bůh. Takhle mi prorokoval, protože mu zaplatil Tobiáš a Sanbalat. Zaplatili mu, abych se polekal, poslechl ho a zhřešil. Tak bych jim dal příležitost k pomluvám, aby očernili mé jméno. Pamatuj, Bože můj, na Tobiáše a Sanbalata i na jejich činy. Pamatuj také na prorokyni Noadinu a na další proroky, kteří mě chtěli zastrašit. A teďka bychom tady chtěli už pozvat bratra Kačmarčíka, aby se s náma podělil se svýma myšlenkama. Drazí bratři a sestry, milí dorostenci, to téma je tak trošku vzdálené navzdory tomu, co jsme teď prožívali, co jste vy prožívali na tom vašem pobytu, takové uvolněné, a my dneska máme spolu uvažovat o tom, kdo to byl prorok. Co s proroky? To je ta dnešní zásadní nebo základní otázka. Co s proroky? Kdo to byl prorok? Dorostenci, co říkáte? Už jste něco probrali na dorostě nebo děti z nedělní besedky? Kdo to byl prorok? Co myslíte? Jak byste to mohli vysvětlit někomu? Kdo to byl prorok? Znáte nějakého proroka z Bible? Kdo zná nějakého proroka? No, tam se hlásí, prosím.
Daniel, ano Daniel. Daniel byl prorok. Ještě bychom teď mohli dospět k tomu, kdo to vlastně ten prorok byl. Jak bychom to mohli definovat? Tak svými slovy, dorostenci, co říkáte? Pomůžete mi s tím? Tak mládežovci? Kdo to byl prorok? Ano. Kdo to byl prorok? Byl to boží muž, byli to boží muži a ženy, kteří duchovně převyšovali současníky a byli zvláštní tím, že měli zvláštní kontakt a vztah s Pánem Bohem. V hebrejština využívá pro jméno prorok dva pojmy nebo dva výrazy, trochu takové teorie. První je roe, to je vidoucí. Byla to zvláštní schopnost toho proroka vidět do duchovní oblasti a předvídat budoucí události. Byl schopen vidět skutečnost tak, jak ji viděl Bůh. A tam už byl vzpomenutý Daniel. My víme, že ten Daniel měl zajímavý dar od Boha, že viděl věci, které jiní lidé neviděli. A druhý pojem, který se používá v hebrejštině pro proroka, bylo slovo nabí. 316krát je ve Starém zákoně ten pojem používán a mluví se o tom, o muži nebo mluvčí, který hlásá slova z popudu a moci Božího ducha. Na základě toho, co slyšel, viděl a přijel od Boha. Ti proroci měli zvláštní schopnost, že Pán Bůh k ním promlouval. A oni mluvili to, co ten Bůh jim říkal. A ve Starém zákoně taktéž to slovo nabí mělo takový zvláštní význam jako muž boží, služebník boží, muž nad ním, že duch panovníka hospodina, hospodinův posel a tak dále. Proroci, muži, ducha, slova vyznačovali se trojí charakteristikou. Ta první, že měli nadpřirozené zjevení a poznání. My to víme, jak už jsme vzpomínali Daniela a jiné proroky, viděli věci, které jiným lidem byly skryty. A ten boží člověk jako Daniel viděl několik let, možná bychom řekli i ta proroctví teprve jsou před námi. Viděli to, jak ta země skončí, jak to bude. Viděli určité konkrétní věci. Měli nadpřirozenou udělenou moc. Víme, že prorok Eliáš a jiní křísili mrtvé, uzdravovali. Víte, že měli nadpřirozenou moc. A proroci měli taktéž osobitý životní styl. Nežili jak normální lidé, někteří měli rodiny, ale vesměs žili sami a zvláštním životním stylem. To bylo jenom tak trošku na úvod o starozákonních prorocích. Jak je to ve vztahu k proroctví anebo k prorokům v Novém zákoně? Víte, že dneska jsou populární a je to v charismatických kruzích takzvané prorocké školy a je to takové zvláštní, můžete se s tím i mladí setkat, kdy se mluví o proroctvích a já nevím o všem, jak my jako evangelíci a jako věřící lidé se díváme na proroctví. My věříme, že boží zjevení je uzavřeno v božím slově. Nevnímáme a nevěříme tomu, že Pán Bůh by se potřeboval nějak jinak nám zjevovat. To jeho zjevení je obsažené v božím slově, je ukončené a víte, že v Biblii je napsáno, že kdo bykoliv přidal něco k tomu, tak mu Pán přidá rán a nemoci a kdo by ubral, tak mu zase ubere. To znamená, věříme, že boží slovo a proroctví je zjeveno, ukončeno v božím slově. Víte, je takový problém, a já jsem mluvil, mám takového kamaráda v práci a mluvili jsme spolu, on jezdí do toho Jugoslavie, tam do toho Medjugorje a tam říká, že tam prožívá nějaká zjevení. A my víme, jaká to zjevení jsou, na základě čeho. Víte, to je velice tenký led a opírat svoji víru o takovéto proroctví. Nevnímáme to, že by to bylo z biblického pohledu nějak. Víte, to je tenký led a odkud víme, co to jsou za zjevení, víte. Je to takové trošku nebezpečné. My vnímáme, že
Boží slovo a na něm chceme stavět, že Pán Bůh nám v Božím slově zjevil samého sebe. On říká, já jsem ta cesta, pravda i život. Velmi se mi líbí jeden text, kde píše Timoteus ve druhém listu Timoteovi. Ve druhém Timoteovi je 3. kapitola 16. A tam je takové slovo, které o tom mluví. Timoteovi 3. kapitola 16. verš. Veškeré písmo pochází z Božího ducha. Je dobré k učení, k usvědčování, k nápravě, k výchově ve spravedlnosti, aby Boží člověk byl náležitě připraven ke každému dobrému činu. My vnímáme, že Boží slovo je inspirované Duchem Svatým a v Božím slově je obsaženo všechno. Víte, je tady napsáno. Veškeré písmo pochází z Božího ducha, je dobré k čemu? Je velice dobré k čemu? K učení, k usvědčování, k nápravě, k výchově ve spravedlnosti. Proč? Aby Boží člověk byl náležitě připraven ke každému dobrému činu. Drazí bratři a sestry, nic víc není třeba. Když spolehneme na Boží slovo, když budeme číst Boží slovo, máme obrovský poklad. V Božím slově je totiž obsazeno všechno pro náš život. A ten přesah toho proroctví ze Starého zákona v Novém zákoně bere na sebe to Boží slovo, které je pro nás aktuálním Božím slovem inspirovaným Duchem Svatým. A není třeba víc nic, když naplníme toto, abychom žili podle Pána, podle Božího slova. Není třeba nic víc. Stačí to. Je dobré k učení, k usvědčování, k nápravě, k výchově ve spravedlnosti, aby Boží člověk byl náležitě připraven ke každému dobrému činu. A kdyby tím se lidstvo řídilo, víte, jak by bylo na světě? Kdybychom se nechali vést Božím slovem a vyučovalo by nás to ke každému dobrému činu. Nic víc nepotřebujeme. Nic víc. Máme obrovský poklad v každé naší rodině, v každé domácnosti, když máme Boží slovo. Víte, čtěme Boží slovo. Je to obrovský poklad. Co s tím děláme? Co s tím pokladem každý z nás doma dělá? Víte, můžeme mít obrovský poklad, ale nejsme si toho vědomi. Obrovský poklad. A necháváme ho často ležet ladem. Nic víc není třeba. Dívejme se do Božího slova. Je tam všechno, co je třeba k našemu životu. V Novém zákoně, víte, že čteme v 1. Korinském 14. kapitola 3. verš, tam je o daru proroctví, můžete si to najít, 1. Korinském, jak to je vnímané, když říkáme 1. Korinském 14.13. 1. Korinském 14 a 13. verš. Proto ten, kdo mluví jazyky, nech prosí, aby je dovedl vykládat. To je o 1. Korinském 14, 24 až 25. Budou-li všichni mluvit prorocky, přijde tam člověk nevěřící nebo nezasvěcený, bude vším, co slyší, souzen a usvědčován. Vyjdou najevo věci skryté v jeho srdci, takže padne na kolena, pokoří se před Bohem a vyzná, vskutku je mezi vámi Bůh. Prosí v Novém zákoně má jiný charakter. Má charakter používání Božího slova, na základě kterého člověk je usvědčován z hříchu. A vám se to možná stalo, mě taky se to stane, že někdo tady mluví z Božího slova a najednou vidím, že jsem hříšný. Najednou toho bratra, který tady stojí nebo káže, nebo v kostele dopoledne, najednou vidíte, že ve vašem životě je něco, co není zhodné s Boží vůli a je to hřích. A najednou vnímáme, že je to slovo ne toho člověka, který mluví, ale je to Pán Bůh skrze Ducha Svatého, že se nás, mě se dotýká a ukazuje, že třeba ty věci měnit. Používání Božího slova v Novém zákoně, tak bych to vnímal, že je jakoby srovnáno s tím, že Pán Bůh skrze Ducha Svatého, nebo mohli bychom to připodobnit, k nám mluví.
k nám mluví a používá ne proroky, kteří mluví přímo Boží slovo, ale Boží slovo, které je obsažené v Biblii, v Božím slově. A to nás usvědčuje z hřích. A možná, že se vám to stalo a často vás napadlo, jak ten člověk o mě ví. Víte to, ten člověk to neví. To je Duch Boží, který možná ukazuje tobě na to, co je třeba změnit. Čili to je tak trošku ve zkratce, jak to je s proroctvím ve Starém zákoně, jak my vnímáme proroctví v Novém zákoně. A teď máme ještě jeden tady problém, který se tady vyskytnul a který tam je, a to je falešní proroci. Víte, to je zásadní problém. Falešní proroci, můžeme si, a to je zajímavost, to je velice zajímavé, vždycky při těch prorocích božích, které si používal Pán Bůh, tak byli i jiní proroci, kteří byli falešní. A můžete se podívat 2. Paralipomenon 18, abyste, to jsou historická fakta, 2. Paralipomenon 18, 18.4 až 7, 2. Paralipomenon 18.4 až 7, a tady je napsáno. Izraelský král, nebo 5 až 7, izraelský král zhromaždil proroky, 400 mužů, a řekl jim, máme jít do války proti Ramotu v Gileádu, jako nám od toho, nebo mám od toho upustit. Odpověděli, jdi, Bůh jej vydá králi do rukou. Ale Jošafat se zeptal, což pak tu už není žádný prorok Hospodinův, abychom se dotázali skrze něho? Izraelský král Jošafatovi odpověděl, je tu ještě jeden muž, skrze něhož bychom se mohli dotázat Hospodina. Ale já ho nenávidím, protože mi neprorokuje nic dobrého, nebrž po všechny dny mi jen zlo. Je to Mikajáš, syn Imluv. Jošafat řekl, nech král tak nemluví. Izraelský král tedy povolal jednoho dvořana a řekl, rychle přived Mikajáše, syna Imluva. Víte, a to je zajímavé, ten král měl 400 proroků, kteří prorokovali nebo mluvili to, co chtěl slyšet. A pak tam byl jeden člověk, jeden prorok, který mluvil to, co mluví Pán Bůh. A to je problém. I když se podíváte do Jeremiáše, a to byl veliký problém v minulosti, Jeremiáš 28. kapitola, Jeremiáš 28, 10 až 17. Sňal prorok Hananiáš z šije proroka Jeremiáše jarmo, zlomil je. Hananiáš řekl za přítomnosti všeho lidu, toto praví Hospodin, tak zlomím do 2 let jeho Nebukadnezara krále babylonského, který je na šíji všech národů. Na to prorok Jeremiáš odešel svou cestou. Potom, když prorok Hananiáš zlomil jarmo na šíji proroka Jeremiáše, stalo se k Jeremiášovi slovo Hospodinovo, jdi a řekni Hananiášovi, toto praví Hospodin, zlomil si jarma dřevěna, udělal si místo nich jarma železna. Toto praví Hospodin zástupu Bůh Izraele. Na šíji všech těchto pronárodů vložím ho železné, aby sloužili Nebukadnezarovi, králi babylonskému, a budou mu sloužit. Dali jsem mu i polní zvěř. A tam je napsáno, ty jsi uvedl tento lid do klamného doufání. Proto Hospodin praví toto. Hle, zapudím tě z povrchu země, do roka zemřeš, protože jsi scestně mluvil o Hospodinu. A prorok Hananiáš zemřel týž rok 7. měsíce. Víte, jak jsem se ptal, kdybych byl na tom dvoře a teď by tam byli ti proroci, jak bych to rozsoudil? Kdyby jeden říkal, tak půjdeš do zajetí, a druhý říkal, nepůjdeš do zajetí. Kdo vlastnil Boží slovo? Kdo byl držitelem pravé zvěstí a kdo byl pravý a kdo byl falešný. Víte, to nebylo jednoduché. Čas je neúprosný soudce, bychom řekli, rozsoudil, kdo měl pravdu, a tam je napsáno, ten falešný prorok do roka zemřel. Bylo jasné, kdo byl poslem Božím a kdo byl poslem falešným. Víte, vždycky šlo o pravdu. Kdo je držitelem pravdy? A to byl ten problém. Ti říkali, já jsem držitelem pravdy. A ten říkal, já jsem také držitelem pravdy. Víte, jak to rozpoznat? To je odvěky problém. To je odvěky problém. Byl to problém. A když se podíváme zase na ten přesah, protože to máme
vždycky dávat nebo uvažovat o tom, jaký je ten přesah do nového zákona, tak je zajímavé slovo v druhém listu apoštola Petra ve druhé kapitole, první a druhý verš. V Božím lidu bývali ovšem i lživí proroci. Taky mezi vámi budou lživí učitele, kteří budou záludně zavádět zhoubné nauky, budou popírat panovníka, který je vykoupil. Tím na sebe uvedou náhlou zhoubu a mnozí budou následovat jejich nezřízenost a cesta pravdy bude kvůli ním v opovržení. Víte, zápas o čistotu Božího slova je v církvi stará, jak je církev sama. Vždycky bude to napětí, kdo mluví pravdu. A historie je poseta tím zápasem, a když se podíváme se na vznik ranné církve, se zápasilo o to a definovalo, kým je Pán Bůh. Kým je Pán Ježíš Kristus? Jestli to je člověk, člověk Bůh, člověk v těle, jak to tam je? Od začátku byl problém definovat pravdu, kým je Bůh, kým je Kristus. Víte, to slovo z apoštola Petra mluví, budou mezi vámi. Víte, zápas o čisté evangelium bude v církvi od jejího vzniku až do jejího konce. My vždycky, bratři a sestry, budeme zápasit o čistotu evangelia. To není tak, že by to jednou tam někdo uzavřel, byla reformace a Luther řekl, jak to myslel. Ten zápas o čistotu evangelia, o Boží slovo, bude trvat tak dlouho, jak dlouho tady církev bude. To je první zjištění nebo první věc, kterou říká z toho textu apoštol Petr. A druhá je, cesta pravdy bude kvůli ním v opovržení. A já se ptám sám sebe, jak se lidé staví vůči pravdě díky mému působení? Vede je to k pravdě, ke Kristu, anebo je to vede od Krista, od Boha? Ta naše, moje, společná vaše činnost, to, co děláme, jak svědčíme, vede lidi ke Kristu, k pravdě? Snaží se lidé poznat pravdu? Jak to je se mnou? A nebo utíkají od pravdy? S falešným je jeden problém. Víte, jaký problém je s falešným? Dobře to znáte, že vypadá téměř jako pravé. Já jsem se teď díval, víte, Java oslavuje své výročí a Java se u nás už nedělá, ale dělá se v Indii. A vypadá skoro jak česká Java. Ale není to česká Java. Je to z Indie. Oni tady přivezli na tu oslavu, ale není to česká Java. Já mám v garáži českou Javu s rezavělou. A vím, že to je. Ale ta je z Indie. Víte, to není česká Java. A je to veliký problém od samého začátku. Co je pravé a co je falešné? A tak v jedné bance, aby prostě ti lidé věděli a poznali falešné bankovky, tak víte, co udělali? Nechali je dlouhé dny a měsíce sahat na bankovky pravé. A oni ohmatávali a každý den, každou minutu přicházeli do styku s pravými bankovkami. Ohmatávali je, šahali na ně. Víte proč? Protože když znají pravé, tak poznají falešné. Pak přišli ty falešné, oni poznali po tom hmatu, to není pravá bankovka. To je falsifikát. Chceme-li rozlišovat mezi pravým, musíme znát originál. Když chceš poznat, co je pravda, co je pravé a co je falešné, musíš znát dobře originál. Budoucnost anebo ta pravost se ukáže časem, ale je problém, abychom se my nespletli. Víte, to je veliké nebezpečí. To se časem pozná. Tak se to poznalo časem tam, na těch různých příbězích, kde je pravda, tak se časem vždycky víte, jak se to praví, pravda vypůjně návrh, jak olej na vodě. Vždycky to prostě vyjde nahoru. Ale je otázka, jak to je s námi.
abychom se nespletli. Víte, musíme znát pravé, abychom se v životě nespletli. I tam je inspiruje pastor Bocek, mi právě by to možno Lutra, či kupil Lutra, zaš, on co si přečetom z Lutra. Víte, velice mě to inspiruje, když Luther píše o falešném a o pravém. Obdobně říká Kristus, Matouš 7, střeste se lživých proroků, kteří k vám přicházejí v rouchu ovčím, ale uvnitř jsou drazí vlci. Zde nesvěřuje Kristus posuzování prorokům a učitelům, nebož učedníkům a ovcím. Neboť jak by bylo možné se chránit před falešnými proroky, kdyby nebylo možné jejich učení zvažovat, promyšlet a posuzovat? Vždyť také nemůže nikdy být žádný falešný prorok mezi posluchači, nýbrž jedině mezi učiteli. Proto mají a musí všichni učitelé se svým učením podlehat posudku posluchačů. Třetí výrok pak je u svatého Pavla, 1. Tesalonicenským 5. Všecko zkoumejte, dobrého se držte. Hle, zde se nehodlá držet žádného učení ani věty, pokud se neprozkoumá a neuzná zbor, který je slyší. Neboť takové zkoumání nepočítá na učitelích, nebož učitelé musí nejprve vyslovit to, co pak podléhá zkoumání. Takže také zde se právo posuzovat odníma učitelům a dává křesťanským učedníkům. Takže mezi křesťany je tomu zcela jinak než ve světě. Ve světě nařizují páni, co se jim zlíbí, a poddaní to přijímají. Ne tak bude mezi vámi, říká Kristus. Neboť mezi křesťany je každý soudcem druhého a zároveň je také druhému podřízen, i když duchovní tyrani udělali z křesťanská světskou vrchnost. Čtvrtý výrok je opět Kristův. Matouš 24. Mějme se na pozoru, aby vás někdo nesvedl, neboť mnozí přijdou v mém jménu a budou říkat, já jsem Kristus a svedou mnohé. Zkrátka, je snad třeba uvádět další výroky? Veškeré varování, které dává svatý Pavel Římanům 16.1, Korinským 10, Galackým 3, 4 a 5, Koloským 1 a mnoha další místa. Dále všechny výroky proroku, které učí vyhybat se lidskému učení. Ti všichni nedělají nic jiného, než že učitelům odnímají právo a splnomocnění posuzovat veškeré učení a s vážným přikázáním pod hrozbou ztráty duše je svěřují posluchačům. Ti proto mají nejenom moc a právo posuzovat vše, co se káže, nebož jsou povinni vše posuzovat pod hrozbou ztráty boží přízně z vysosti. Takže, bratři a sestry, ta odpovědnost za posuzování a rozsuzování, říká Luther, je na nás, na tom, jak my známe boží slovo, a jak v kontextu božího slova, teď přijdete domů a budete mluvit, ten Pavel mluvil glupě abo ni. To záleží na vás, na tom, jak známe boží slovo. Abychom rozsuzovali, zda to, co se káže a co se hlásá, je z božího ducha. A k tomu nás vyzývá sám náš reformátor, není jiné cesty. To třetí, a tím budu končit, drazí bratři a sestry, o co jde? O co tady jde? V celém tom zápasu církve od samého začátku, v tom zápasu od počátku světa, o co tady jde? Víte, různí lidé mluví, o co jde. A tvoří se různé věci a různé uskupenia, že o to jde. Víte, o co jde? A mně se hrozně líbí. A apoštol Pavel, a to je takové, a tím žiju, to je taková bomba. 2. Korinským 11. kapitola. 2. Korinským 11. kapitola, 1. verše. Kež byste, a nadpis je Pavel a falešní apoštolové. Víte, že vidíte, už tehdy apoštol Pavel byl problém. Pavel a falešní apoštolové. Kež byste ode mne snesli trochu nerozumu. Ano, snášejte mne. Vždyť vás žárlivě střežím boží žárlivosti. Zasnoubil jsem vás jedinému muži, abych vás jako čistou pannu odevzdal Kristu. Obávám se však, aby to nebylo tak, jako když had ve své lstivosti oklamal Evu. Aby totiž vaše mysl nestratila nevinnost a neodvrátila se od upřímné oddanosti Kristu. Takže, bratři a sestry, o co jde? Tady je ten krásný přesah ze starého zákona až do nového zákona. Aby totiž vaše mysl, aby vás tak, jak Satan Evu neoklamal, tak aby Satan vás neoklamal, aby totiž vaše mysl nestratila nevinnost a neodvrátila se od upřímné oddanosti Kristu. Takže, bratři a sestry, je mnoho těch, kteří mluví, že problém je v tom.
A problém je v tým. A oni chodzím kvůli týmu, a oni chodzím kvůli týmu, a či to tam, a či tam, a či tam. Drazí bratři a sestry, to je zástupný problém. To není podstata problému. Nenechme si satanem namluvit, že problém je v tým a v tým. Víte, v čem je problém? Problém je v tom, jak to myslíš s Kristem. Jak to je ve tvém nitru mezi tebou a Kristem? Víte, apoštol Pavel jde tak daleko a říká, obávám se však, aby to nebylo tak, jako když had ve své lstivosti oklamal Evu, aby vaše mysl nestratila nevinnost. O čem uvažujeme? Je tam nevinnost? Je to čisté, číré vůči druhému? Aby vaše mysl nestratila nevinnost a neodvrátila se od upřímné oddanosti Kristu. Víte, o to jde. Lidé říkají, že jde o hodně jiných věcí. O křesťanské společenství a frčí různé témata. Frčí různá témata. Ale o co jde? Jde o to, jak to myslíš s Kristem. Jak žiješ s Kristem. Jak jsi nevinný ve svých myšlenkách. Jak jsi čistý před Panem Ježíšem Kristem. Víte, o to je zápas a o to jde. O to šlo apoštolu Pavlovi. O to, že jde Kristu a Pánu Bohu od samého začátku. O tom, když Eva, prostě Satan obelstil Evu, tak Satan se nám snaží namluvit různé pravdy, různé věci, co je v životě důležité. A my se zabýváme různými věcmi. A to podstatné nám uniká, abychom byli čistí a nevinní před Kristem a před Bohem. Nenechme si namluvit, drazí bratři a sestry, a když se bavíme o falešném a o pravém, i o tom přesahu do nového zákona. Zápas jde o tvoji čistotu a svátost a moji před Pánem Bohem Ježíšem Kristem. Kéž nám Pán Bůh dá pochopit a otevře oči, abychom poznali, o co tady jde. Abychom byli připraveni na jeho příchod. A budu končit posledním veršem Jan 17:17. Jan 17. Posvěť je pravdou. Tvoje slovo je pravda. Drazí bratři a sestry, to kéž je naše modlitba. Víte, prosím za sebe, abych se v životě nespletl. To byla by tragédie se v životě v otázkách věčnosti a duchovních splest. To je otázka věčnosti, života a smrti. A prosím Pána, mám Boží bázeň a modleme se jeden za druhého, abychom se nespletli v životě. Abychom poznali falešné od pravého. Abychom měli čistý vztah s Pánem Ježíšem Kristem. Kéž nám Pán Bůh k tomu dá sílu.